Ahoj. Čau. Co děláš? Maluju. To je malování. No jasně, šmaraně taky malování. A proč máš u toho zavřený oči? Abych se lépe naladila na sebe. Aha. A proč to děláš? Když si zuby ne a pereš oblečení a uklízíš domácnost. Pečuj o svoji duši, zlato. No to jo, no, to dělám každý den, ale a můžu si to zkusit. Pojď, vem si nějakou pastelku, to je jedna, bude barva, na barvě nezáleží dneska. Tak, a co mám dělat? Zavři si oči nebo si nech otevřený a nalaď se na to, co jsi dneska zažila třeba. Jo, tak dneska mi tramvaják zavřel dveře přímo před nosem. Jsem byla tak fakt naštvaná, jo, protože jsem přišla pozdě do práce. Ale víš, že to fakt funguje? Jako teď jsem taková klidnější. No jasně, kdo udrží tušku v ruce, ten může prožitkově malovat. A co s tím pak můžeme dělat? A ke všemu, to nejlepší. Potom tam s tím můžeš dál pracovat, s tím výtvorem tvojím. Hele, pojď se podívat. Vem si nějakou tmavou, ať je to vidět, a jdem tady hledat. Hele, třeba tady jsou srdíčka. Je tady měsíček. No, jo, ne, to je spíš vajíčko. Vajíčko. Hele, a tady je ta kachna, co z toho... Ty barvy. Tady je ta kachna, co z toho vajíčka vylezla. Vidíš ji? No jo. Počkej, ale tady uprostřed je krásný červený srdíčko. Nějak moc, jsi nějaká zamilovaná, ne? Ty, a tady taky vidím srdíčko červený. A můžeš se to natáčet, můžeš se z toho koukat na různý... Z různých úhlů, to je jako na život. Hele, tady je hora Fidži. Ty jo, a já tady vidím vlny moře. Jsme chtěli jet přece, viď? No jo, za tou láskou, viď? No. Hele, a tady je nějaký duch. To bude nějaká muza. Myslíš? Takže se vlastně ze všeho doslova vymalujeme. Přesně tak. A nyní bychom se vám chtěli představit. Já se jmenuji Andrea. A já jsem Radka a obě jsme průvodkyně prožitkového malování. V podstatě ten obrázek vypovídá o našem vnitřním světě. O našich myšlenkách, prožitcích a událostech, které jsme dosud zažili a prožíváme. Takže když se na něj zadíváte déle, uvidíte plno symbolů, souvislostí a vztahů. Obrázek můžeme různě natáčet, a tím se nám mění úhel pohledu a z každé strany uvidíme něco jiného. Tento druh tvoření se nazývá prožitkové malování a vychází z arteterapie, léčby uměním. Čas, který věnujete prožitkovému malování, je především časem, který věnujete sami sobě. Na chvíli se zastavíte a ukotvíte se v přítomném čase. A to je v dnešní uspěchané době velmi důležité. Takovou krátkou barevnou psychohygienu byste měli provádět každý den. Stačí si opravdu vzít pár pastelek, zavřít oči, uvolnit se a začít si čárat po papíře. V čáranici pak můžete hledat různé předměty a symboly a sami budete překvapeni, jak moc souvisí s vašimi životy. Prožitkové malování je cestou k sobě, k vlastním myšlenkám, pocitům, které jste možná někde zapomněli, nebo je často přehlížíte. Vlastní obrázky vám mohou ukázat vaši životní cestu. Uvědomíte si, co už vám v životě neslouží a co vám naopak dělá radost. Je to ta nejjednodušší a nejdostupnější cesta k poznání sebe sama. Pokud vás zajímá více, sledujte nás na Facebooku a Instagramu. Najdete to na této adrese. A nabídku našich workshopů a dílen naleznete také tady. Těšíme se na společné tvoření.